Pojďte v televizi. Pojďte v telefonu. Abyste nezapomněli, proč jsme tady teda, ne, že to jenom natáčíš. A co teď dělám třeba například teda, no? Teď ti tam strká se něco. Co pak to asi? Ruku. Co? Ruku. A ruku strkám kam? Do prdele. Takhle, tak je to akorát, teď, jak se tam vidí. To je v zadku, ne? No, a proč strkám ruku do zadku? Abyste jí vyndal hovna. No, to umíš dost. A druhou rukou dělám co? Druhou rukou jí tam strkáte do puliny. A strkáte jí to tam. Strkám to tam? A co pak to je, teda, když to tam... To oplodnění? Jo, to je to semeno, tady ke v tom je tam semeno natažený, a to semeno jsem také jako prostě stříkl do ty krávy. Jo. No. Už? Už je to? Už je po ní? Tak děkuju. A teď ještě, jak se ta kráva tváří, se podívej, je spokojená, zapojí se taky. To dobře udělal. Kráva je to jako v pořádku, teda takhle. Pičku taky má. Zítra jde spát znova. Ukažte to, co to tam, jsem tam já taky